Vítejte u M2M Cars. Toto jsou dva krasavci, které jsme přivezli tento týden. Na jedné straně Audi R8 Spider s 10W motorem a na druhé straně manažerský vůz Audi A6 s 3-litrovým TDIčkem ze 180 kW. Dovolte, abych vám představil Audi R8 Spider. Pojďte se se mnou svést, ukážu vám, co to auto má a představím vám ho. Takže jedem. Auto je s manuální převodovkou, má nádhernou otevřenou kulisu, která při přeřazování krásně cvaká. Je to vlastně jeden z posledních sportovních vozů, který se ještě dodává s manuální převodovkou. Jo, bude to za chvíli velká vzácnost, takže doporučuji i z hlediska investicí, je to dobrá volba toto auto. Auto má výkon 525 koní, což si myslím, že je naprosto dostačující a hlavně má nádhernou zvukovou kulisu, kterou za chvíli uslyšíte. V případě, že někomu už zvoní v uších z toho motoru, tak tady má i Bang & Olufsen ozvučení, to znamená, bedny jsou opravdu od jedné z nejlepších firem. Radio hraje velmi pěkně. Auto je samozřejmě vybaveno navigací, jo, tady je Audi Navigace Plus. Co mě osobně zaujalo, je jízdní komfort tohoto auta. Protože vzhledem k tomu, že je to sporták, tak i přesto prostě dá se s ním jezdit každý den. Auto bravurně zvládá jakékoliv nerovnosti na cestách, a to už i koleje nebo nějaké retardéry. Jo, opravdu přesto přejíždíte a připadáte si jako v normální nějaké limuzině, což si myslím, že je skvělá věc. Jo, člověka to nějak neodrazuje od toho, aby s tím autem třeba zjezdil častěji, protože většina lidí, co má sportáka, tak ho má zaparkovaného v garáži a vytáhne ho jenom v neděli, když to tady s tím autem se dá jezdit opravdu každý den. Podívejte se, teď jdeme třeba po kočičích hlavách a v autě to vůbec není znát, je to opravdu v pohodě. Ale samozřejmě, proč tohle auto je tak vyhledávané, je motor, který vlastně je vzadu. Je to 5,2 FSI a teď si ho pojďte poslechnout. Není to nádhera? A pro velký úspěch ještě jednou. Další důvod a hlavně výhoda toho manuálního řazení je ten, představte si, že banda sedí na pivě někde, vy zrovna projíždíte kolem, víte, jak to je, všichni sklesli z té práce, znudění, že jo, normálně by se nepodívali, ale vy prostě budete projíždět kolem, proturujete motor jako takhle. Myslím, že to každého zvedne ze židle. Tak. Dále má auto stavitelný podvozek, dá se nastavovat na komfort a sport, parkovací senzory i s kamerou a ještě vám ukážeme, jak rychle se zatahuje střecha. A myslím, že to je tak vše. Myslím, že toto auto zrovna mluví samo za sebe. Tím, nejenom tím, jak vypadá, ale i tím, jak jezdí a jak zní. Je to prostě něco fantastického. Raději to mám se staženou střechou, ale kdyby začalo pršet, je to opravdu otázka pár sekund. Takže toto jsou auta od M2M Cars, nárokům zákazníka se prostě meze nekladou. Doufám, že si u nás vyberete auto i vy, navštívte naše stránky www.m2mcars.cz, sledujte nás na Facebooku nebo Instagramu
a můžete se dívat samozřejmě i na videa na YouTube, které doufám budou velice zábavné i pro vás. Ahoj!